Zdravíčko, krafťáci, mé jméno je Twix a já vás tady zdravím u 21. dílu z mého Minecraft světu. A nainstaloval jsem si, nebo ne, nainstaloval, updatenul jsem tedy na verzi 1.4.4, ale nevím vůbec, co je tady nového, pravděpodobně asi opraveny jenom další bugy. Každopádně, jestli je to něco závažnějšího ve hře, tak mi to můžete napsat do komentů, jelikož já moc wiki a takovéhle podobné věci neprohledávám. Takže mi s tím můžete alespoň vy poradit a zapojit se tak do mého putování. A já teďko se nacházím někde tady v hlubinách a chtěl by se dostat pryč, takže tady potřebuju najít někde tu cestu, kudy se odsaď leze. A myslím, že to bylo právě tudy. A já si udělám diamantový krumpáč a naberu si nějaký obsidiany, abych mohl do pekla a pokusím se teda udělat nějakou tu bránu do pekla. A teď si tady potřebuji udělat nějaký schodiště, tak si tady udělám takhle nějaký takový schůdky, jestli se mi to povede. Takhle. Šup, tady další schůdek, tohle je od kopu. A tady bych se mohl dostat až nahoru. Až úplně nahoru, super. Jsem nahoře a kudy dál? Kudy já vždycky přicházím? Myslím, že tudy. Jo, tady je ten můj spawner. Myslím, že jo, super. Tady už budu nahoře. A já teda udělám krumpáč. Ježíš, jde po mě tenhle hnusný pavouk. Ne, vypal. Už mě kousnul. O, sakra, už mi došel i luk. Já doufám, že přežiju. Musím se rychle něčeho najíst, aby se mi zároveň začaly doplňovat srdíčka rychle. Aby mě tady ještě něco nezakouslo. To bych byl velice nerad, protože už mám 13 levelů, to zase není zas tak úplně nejmíň, něco se s tím udělat dá. Tak jo, tady vyšplhám, pejsek se za mnou teleportne. Udělám si ten krumpáč a možná ještě tam zkusím pokutit tu tree farmu, o tu jste si taky žádali. Tak tady udělám nějakou menší tree farmu, protože já zase nepotřebuji nějakou velkou. Protože mě to nebaví stát u toho stromečku a takhle tam jenom to. Jenom tam tak odkopávat a zase to zasadit a odkopávat. Mě spíš baví prohledávat, já jsem takový, ježiši ne. Ne, sakra, už jsem spadl až dolů. Mě to spíš baví prohledávat, všechno tak jako prozkoumávat. Jako třeba branch mining, ten mě taky jako moc nebere. Já radši si, já nevím, projdu caveku, tyjo, a teď tam na mě kouká nějaký diamant nebo nějaký redstone, nebo ať je to cokoliv, tak to mám prostě radši, no. Než takhle nějaký ty. Co dělá ten pes? Sakra, já už chci nahoru. A co ten pes tam kňučí někde dole? Kňourá. Tak, takhle to tady udělám, schody si tu dělat nechci. A tady si udělám ty další. Až nahoru. Co pak máme? Právě nám vychází měsíc. To znamená, že si jdu lehnout. To znamená, že si tady lehnu. Ježíš, co jsem to udělal. Počkat, ještě poberu nějaký vejce. Něco tu je. Nějaký malinko, ale mám u sebe semínka, nemám. Ale mám ty vejce, tak já jim je tady nahážu. Ani jedna, sakra, já se je musím ještě rozmnožit, protože jich mám celkem málo, potřebuji nějak tak mít, abych byl neomezeně při vajíčkách, abych měl pořád u sebe vajíčka. Tak se zamilujte tady všechny slípky, muck, úplně všichni uděláte duckface tady na facebookčík. No, uděláte malinký slípky, kuřátka. Hele, ještě tam je nějaký exp. Co pak? Kdo se ještě tady miluje? Sama se tu miluje. Tak, to by stačilo. Teďko si tady lehnu. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak já už jsem po nemoci už teda, no ne ještě, ale už můžu aspoň pořádně natáčet. Takže teď už to bude to, co to bývalo ze začátku. Hehe. Tak jo, uklidím tady ty věci. Udělám si krumpáč, takhle pěkně ze tří. Lopatu. Jo, já mám vlastně unbreaking a fortune, ty jo, myslel, že tam mám jenom fortune, tak to je parádička. Udělám si tady, kde mám crafting table, mě tady schází crafting table. Udělám si tyčku. Udělám si krumpáčík. Tak, mám krumpáč. Tenhle si schovám, ten železnej. Narvu si tady do těch pecí nějaký to uhlí, takhle třeba takhle, takhle, tady taky nějaký může být. Tak,
Tady dám taky polovinu. Přemýšlím, počkat, to jsem nechtěl zahodit. Takhle, je tam taky 32, 16 si nechám u sebe na nějaký ty torčky. Rovnou si nějaký udělám, hele šup. Klidím si tady tohle, tohle, všechny ty jídla tady, to si nechám, tohle jídlo. Kde pak mám redstone? Redstone mám zde. Všechno to tady chci poklidit. Uklidím tohle, tohle, dám si, hele, tady si dám vypálit železo, mám ho 46, to je opravdu paráda. Co jsem si z minule natěžil, jo. Už vím, co jsem chtěl. Pardon. Já si tady udělám tenhle ten krásný nový plůtek. Který je úplně sexy plůtek takovej. Uklidím tohle. Mám tady 46 plotů. Já se omlouvám, že tady takhle do toho kašlu, do toho let's play, ale nedá se nic dělat. Kde pak já to udělám? Jo, já bych potřeboval prasátka vlastně ještě, co? Tyjo, já nevím, jestli vůbec stihnu natěžit ten obsidian, protože toho chci ještě tolik udělat. Takže za prvý, vemu si určitě mrkve, jo. Vemu si mrkve, ať půjdu kamkoliv a prostě tak ať mám u sebe mrkve. Mrkve, mrkve, mrkve. Vemu si takhle 4 mrkve, dejme tomu. Uklidím si, hele, ještě tady tohle. Ale ne, počkej, to půjde do... Do čeho? Já to... Ne, tam ne, to by se mi pletlo. Já to budu dávat sem. Budu tam dávat i tohle vlastně. Zároveň tady si uklidím tohleto. Ještě tady musím poklidit všechno. Mám tu fakt bordel. Musím si udělat lepší ty truhly. Všechno lepší. No nic, to mi stačí. Teď bych se vydal. Tady ještě chci udělat teda tu tree farmu. A přemýšlím kde. Přemýšlím, kde ji mám udělat. Možná, že si tady kousek odkopu a udělám si tady je málo místa, to bych kopal dlouho. Ne, já si udělám na kopečku. Ať to všechno není v rovině, ať to je i na kopečku, pak si to zarovnám pořád nějak. Teďko jenom tady ten vršek teda. Teďko jenom v ten vršíček, ať to tady je rovný. Tady nějak namrskám ty stromy, jenom fakt pár mi bude stačit, jako já nepotřebuji nějak extra hodně stromů. Pak si to časem můžu i zvětšit, že jo, samozřejmě. Ještě jak to vypadá tady tohle. No, bych to zarovnával dlouho, ještě to zmenším o jedno tady. Tady tenhle ten jeden blok dám dolů, tam bude ta tree farma. Nám to nějak nahážu vedle sebe a já to chci udělat fakt pěkný, aby to vypadalo, aby to nebylo jenom jakože, aby to fungovalo, ale aby to vypadalo. To je to, co chci od tree farmy, to je to, co si od ní požaduju. Takže tree farma musí být prostě pěkná. A bude pěkně na kopečku, takže bude všechno vidět na dálku. Tak ještě kousíček mi tady zbývá. Teď nevím, jestli mám u sebe nějaký sazenice, myslím, že ne, když tak se vrátím domů ještě. Tak, šup, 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 šup. Tak jo. Takže to by bylo takhle. A já potřebuju jaký stromy. Já teď nevím, jaký oni tam jdou dávat. Jungle tam určitě nejde dávat. Myslím. A tenhle tam jde určitě a bříza myslím taky. A teď nevím, jestli to není ten zimní místo břízy. No nic, já to zkusím takhle úplně jednoduchým způsobem. A to takovým to. Já si to zasadím vedle sebe a zkusím to, jestli to funguje. Jo, zároveň ještě než to zkusím, tak si udělám těch 8 bloků rovejšky tady. Udělám to tady ze dřeva. A udělám to, no udělám to tady. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To znamená, že tady na 8 už to je. Takhle. Přesně tak. Tak jo. Super, takhle na 8 to je, vyšlo mi to dobře. Já jsem se teďka jenom zasek a mám tady bloky hlíny, ty jsem mohl použít rovnou, ale já to udělám... To udělám takto. Takto, takto, takto. Ne, to se mi nepovedlo. To se mi fakt nepovedlo. Tady bude sice tohleto, to bude vypadat zajímavě, ale já to nějak vytuním, aby to tady vypadalo jako tak... Jako svék prostě, jo. Chápete mě, ne? Taký prostě, taký cool úplně. Tady to budu muset takový předělat ten kopeček, tak tady je první, počkat, mám to dobře. Jo, tady je první. Takže tak, a teď nevím, jestli fakt rostou dva vedle sebe, nebo nerostou. Takže to hned... nerostou, ježiši,
Jak to, že se to vypotřebovalo? Já myslím, že se to nevypotřebuje, když to nejde... to je jedno. Kašlu na to, tyhle stromky nejdou. Břízový musím dávat dál od sebe, takže tam jdou dávat akorát ten druhý druh vlastně, no. Takže já si vezmu, jo, já mám u sebe. Já si vezmu tyhle a z kostí si tady udělám nějaký... No, to mi bude stačit takhle. Z kostí si tu udělám nějaký tohle. Udělám si tady tu farmu takhle. Takhle pěkně, ať mě to tady roste. Takže tady je první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. Tak, ještě odkopu tady jeden ten blok, ať to vypadá líp. Pak si to samozřejmě všechno upravím krásně. Takhle mě porostou jeden vedle druhýho. Sakra, co to je? Takhle tady budu mít tree farmu. Halo, tak. Tak, mám tady tree farmu, krásnou, krásnou tree farmu tady mám. I když je úplně obyčejná. Pardon. Každopádně. Udělám si tady tohle. Tady bude. A nevím, jestli mě tohle stačí, tohle na tu dílku. Já to můžu každopádně pak i rozšířit. To by šlo, to by šlo. Tak jo. Odkopu tady ještě tenhle ten kus, kousíček, co tu zbývá a zkusím se to nějak vymyslet. To tu pokutit, jo, ale přemýšlím jak. Aby to vypadalo zajímavě. Možná z plotu, ne, to by nešlo, to by chtělo spíš víc písku, tak počkat, já to vezmu tímhle dřevem. Vezmu to tady odsaď. A vezmu to. A to vypadá blbě. Já vůbec nevím, jak to mám tu pokutit. Kdy to nějak vypadalo, musí to vypadat hezky. Takhle, ježiš, to nic nevím, myslím teďko tady narychlo, takhle. No, ani mi to nevystačilo. Ježiš, co to tady vymýšlím za blbosti, prostě to tady bude vypadat zatím takhle. Tady si nechám tu konstrukci a do příště to nějak vymyslím. Samlouvám. Každopádně, teďko jdu na ten obsidian a udělám si tu bránu do toho pekla, který mám nějaký ty věci a můžu si udělat třeba nedrvárty a tak. Potom domyslím tu tree farmu a zatím ji tam mám jako připravenou, jo, jako nemyslete si, že já neumím stavět, to já umím stavět, jako nechci se nějak vychloubat nebo tak, ale myslím si, že umím stavět docela dobře a že zas tak strašný stavby nedělám. Tak jo, kde je ta moje díra, to bylo na tu. Tu je jedna z nich a potřebuji někam hluboko klávě. Mám kyblík s vodou, super, mám. Tak jo. Kudy se jde hluboko? Počkat, tady. A jdi tak, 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 šup. Šup, šup, šup. Budu tam za chvilku. Hele, creeper. Ježíš, to je ten zlej úplně. A bouchni, plesk, jo. Jsem tě obelhal. Potřebuji někam klávě, jak jsme, 40. No, kam jít? Kam jít někam hluboko? Kudy? Kudy vede ta cesta? Ta je úplná do hlubin. Tak jo, pěkně levlíky mi dejte, pěkně levlíky. To, že bych tu 30 dal ještě teďko, no to pochybuji, když chci jít do toho pekla. Holy. Nějaký štěrk, tady není za ním něco schovanýho. A není. Hele, uhlí? Tam to popadá. Ježíš, tady taky. A tady ještě jedno uhlí, to se mi taky hodí. XPčka jsou dobrý. 15 levelů už mi zbývá, jenom jedno XPčko, abych dal ten poslední, ty. Já, hele, tady jsem ještě nebyl. Tady to vypadá cool. Kde pak mám torčku? Tu se schovává torčka. A tu se schovává nějaká skrytá cesta. Skrytá cesta, nikam nevedoucí. Oh yeah. 34, no nic, jdu kopat dolů. Nemá to cenu tady. Zrovna štěrk. Tak já to budu. Oh, krása, hele, železo. Hned u cestičky želízko, parádička. Tak jo, kudy můžu jít? Hele, tam je nějaká voda. A tady je další železo. Já už tady těžím, tyjo. Snad 4 díly v kuse. Ježíš, neteč vodo, neteč. Tak, zavřu tě. Tak,
a zase ti zavřu. Tak, ne, to se mi nepovedlo. To jsem nevychytal. Tamhle bedna, tam je bedna. Oh, zavřít. Krása. Uhlí, další uhlí, uhlí jo, už mám taky dost, ale když už mám ten diamantový krumpáč, tak to aspoň pořádně využiju. Protože se s tím kope rychleji, když tam není to efficiency, ale kopu s tím rychleji. A zrovna narazím na takovou tlustou žílu tady, kde je toho opravdu hodně. No šup. Tak, poslední uhlí, další železo. Vidíte to, mě to úplně nezastaví, mě to nechá kopat v jednom kuse, tady jedno za druhým, třetí za čtvrtým, 60. za 50. Necháme a ještě naschvál víc a víc a víc a kopej Twixy a máš tam toho hodně a odkopej si všechno, abys nikam se nedostal a byl jenom na jednom místě a teď za zádama bude creeper a odbouchne tě, tyjo, kolik tady toho je, sakra. Jsou celý moje zásoby tady v jedný žíle, tyjo. No, ještě, já tam chci došáhnout, až nakonec. Šup, šup, všechno. Ty spadni dolů, protože tebe si tam seberu. Uhlí si tu poberu, mám 17. level. To je krása, co pak je v bedně, tak jo, poberu. To nechci, to taky nechci. Poberu vše. Tady už to vypadá, že jsem byl, aha, tady jsem byl teda. Ale tamhle... Tamhle to vypadá, že ještě asi ne. Takže tam skočím, protože to vypadá, že to teče klávě, to je paráda, to jsem přesně potřeboval, sakra. A všechno steče do vody, všechno steče do vody, no to ne. To snad není možný. To je to nejhorší, co se mohlo stát, nejhorší. Já jsem si to chtěl... To ne, to si děláte srandu. Ne, já zase o všechno přišel. Pomoc. Dělej. Tyjo, takhle krumpáč, rychle, torčky, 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 tady ukradnu uhlí. Tak. To ne, no to tam ne. Když jsem si to měl zazdít. Mg. Ne. Už jsem to tam úplně, jsem tam chtěl dát už tu hlínu za sebe, otočím se, mrt, creeper za mnou, ne, ne, prostě ne. Zákon schválnosti, hledám lávu, nenajdu nic, prostě, ach jo, zde nemám nic, jo. Ty creeperové, ty jsou tak, to je největší nepřítel, to je úplně, to je vrah, to je takový ten, něco jak kamikaze za druhý světový, to je prostě úplně, vás to vytáčí, tohleto. Na, dost, dost nervů, už nejsou, už mě přešly nervy. Ale vytočilo mě to, pěkně mě to vytočilo, tyjo. Zase se budu zdržovat tady, zase budu dělat 5 dílů, nic, abych zase něco měl vůbec. 3 diamanty, kvůli blbýmu peklu. Kudy jsem šel, tudy. Teď jsem šel tudy, teď jsem šel tudy. Nebo tam tudy? Ne, tudy jsem nešel, tudy jsem šel. Ten jsem šel doprava. Tady byl ten štěrk někde, mám dojem. Rovně, doleva, doprava. Tady ne. Asi odkopu tu železo, když už tady jsem. Ach jo. No nic, tak do pekla se asi nevydám v tomhle díle. Ach jo. Ne, to je podvod. Dámy a pánové, to je velký podvod. Skeleton. Co na koho to zkoušíš? Pojď si, umři. Tak, dropni luk, nic. Tak si nakakej. Hele, tady. Tady jsem byl. Nebyl, nevím. Ne, ty se mi vrať. Byl jsem tu. Nebyl. Já nevím. Kudy jsem šel? To už tam nená... Už tam nenajdu ani kdybych chtěl. Tady bylo to uhlí, mám dojem. Tady bylo uhlí. Takže jsem už musel jít tudy. A teď jsem šel tudy. A teď jsem šel... Co to je za díru? Hele, redstone. No nic, hodí se. Já už nevím, kde jsem byl. Z
skrý prsičící mi zničil kariéru. Ah, jsem naštván. Jsem angry. Very angry. No nic, odkopu tady, co tu najdu aspoň a vrátím se domů. Ježíši. To je den tohleto. Jsem vstal levou nohou, ne? Až jsem z toho zapomněl úplně mluvit tady a mlčím z toho, protože prostě mě to tak rozčílilo. Dvojité kolejnice. Počkat. Tu jsem byl minule. Hele, tak schválně. Tady jsem někde byl minule a někde tady jste mi psali, že tu byly diamanty. Hele, já jsem tady vylez, tady jsem se vykopal a teď, v tuhle chvíli jste mi napsali, že někde byly diamanty v nějaký díře někde, takže tady diamanty nejsou. Tamhle je uhlí, tady diamanty taky nejsou. A to tady na schvál ještě osvětlím, že vy to určitě vidíte hůř. Tady je iron, rozsvěť Twixíku. Iron, za ironem nic není. Tamhle jsou nic, tady je nic, v díře naproti, nebo co to? Já nevím, tady já tu nic nevidím. Nějaký díře naproti. Ha, nic tu není, nevím, X-ray nemám, nepoužívám, nevlastním a nepodporuju. Tak jo, nějaký uhlí a zase jdu od začátku, zase levely od začátku. Ach jo, co tam je, nic tam není. No, tak se dám spíš asi zase, já nevím do čeho, se mám dát. Úplně mě to zase překazilo moje plány, natěžím si uhlí, vrátím se domů. A postavím si tu tree farmu, no. A udělám si tam ten krumpáč, ale to už bych teďko do toho pekla snad ani nestíhal, takže to uvidíte v dalším dílu. Tady to vypadá zajímavě, takový mrsk to tady je, úplně krásný. Úplně jedno uhlí vedle druhýho, ale na co já budu těžit uhlí, já nechci uhlí. Já jsem všechno ztratil. Mě to mrzí. Mrzí mě to víc ještě kvůli tomu, že to nahrávám. Že jako vy se na to díváte, že jo? Takže vlastně vás připravuju o nějaký ty díly dobrý. Zase z toho akorát blbej díl. Epický fail je z toho. No nic, nebudu se tady tržovat nějakým hnusným uhlím. Mě znechutilo se jí uhlí, všechno. Jediný, co by mi zlepšilo náladu, by byl Netherward. A tam se nedostanu, protože nemám nic. Musím si já jsem neměl... Za to může brnění, já jsem neměl brnění. Kudy se leze nahoru, mi aspoň řekněte. Kudy? Já chci pryč odsaď už. Je, hele! Já našel ten Stronghold. Zase. Já si ani nepamatuju, kde já zase jsem ho našel, tak já ho prozkoumám. To se mi teďko celkem hodí tady, že já ho pořádně ještě prozkoumám. Třeba tu něco objevím a budou tady tyhle ty krásné bloky, ty já si vezmu na stavbu. Z toho se krásně bude stavět. Stavba z toho bude epická. Tralalalala. Nevím, co z toho udělám, ale hodí se mi to, protože těhle těch bloků moc není. Mosy Stonebrick. Ne, já se spadl dolů. A tady za mnou je zombie. Oh, nechte mě bejt. Já jsem hodnej. Já nikomu nic nedělám. Tak jo, tady odkopu na každém místě nějaký blok, ať mám všechny. Ne, ten už jsem nechtěl. Nechci, tohle chci. Oh, jestli jsou lék. Ne, ono se to celý rozpadne, umři. Pš. Fuj. Umři. Pš. Fuj, já jsem dostal infarkt normálně. A mně to nedošlo, já jsem na ně úplně zapomněl, že oni tady jsou tyhle ty. A já jsem si říkal, že to kupu nějak dlouho, ty jo. Já.
Tam byl taky. Naštěstí v těch... Vidíte, tady je, tam se rozbíjí pomalu. Tyjo, teď jsem úplně... Fuj, úplně jsem zapomněl mluvit ze všeho, tyjo, jak mě to vylekalo. Nic, jdu tady zase nahoru, já jsem spadl dolů. Dám se doprava, tam se to... Ježiš, já nemám jídlo. Průšvih. Já nemám jídlo. Nahoru, rychle musím nahoru. Co nejrychleji, tudy. Ne, já zabiju toho zombíka, ten mi dá jídlo. Dělej. Ten mi dá jídlo, to bude více bezpečné, než kdybych tam... Kde byl, kde jsi byl, prosím tě, tady. Pod nahoru za mnou, šup. Ne, nepadej dolů, musím se tě dotáhnout sem nahoru, nemám meč, nemám nic. Dropni mi maso. Nic jo. Ne, já tu umřu. To snad není možný. Co mám pro Krista dělat? Já hru na hard. To není možný, tohle, co to je? Do čeho jsem se to dostal? Teď nic neuvidíte, ale já taky ne, já potřebuji co nejrychleji nahoru. Co nejrychleji a domů. To musím stihnout. Nesmím skákat, nesmím běhat. Oh, ještě furt nejsem nahoře. Zombík. Není tu. Oh, jo. Ne, já běžím nahoru. Já prostě umřu, to není... Pro Krista. Co to je? Už se tady vyplesknu teďko. A už jsem se vyplesk. No nic, mám to aspoň kousek. Yeah. No, to je fail tohle. 21 hned faily. Kde jsem to vylez vůbec? Pomoc. Zachraňte mě od tohoto. No, už se blížím 30 minutám a já jsem vůbec nic neudělal. Já tu jsem půl hodiny a nic jsem neudělal. Nic. Jsem akorát umřel. Já jsem udělal půl hodinový video, abyste viděli, jak já umřu. To je celkem fajn, nemyslíte? Tak jo, ale vím, kudy je to k tomu. Tudy je to k... Já ho mám kousek. No, aspoň Stronghold jsem vlastně objevil. Tak jo, já se vrátím domů. A na tamto už se můžu vykašlat na tu lopatu a na ten krumpáč, no to... Ježiši. Dva krumpáče, jedna lopata. Všechno jsem ztratil. Vlastně dva krumpáče říkám, protože už jsem umřel jednou, že jo. Jednou dřív. A tady... Jo, ty prasátka... Jo, i mr... Jo, jo, to byly jenom 4 mrkve. Já si tady... Pardon. Vezmu to, ty mrkve, a zkusím se ještě rychle vydat, najít prase. Já jsem ztratil ty mozy cobblestony, ne, ten plot krásný. Já to měl s sebou. Proč jsem, já jsem takový tupec, já to vím všechno, co dělám špatně, ale prostě úplně mě to mrzí. Teď chci najít aspoň prase, jestli ho nenajdu, tak mě ten díl naštve. Ach jo. Je tu nějaký čuník, co by mi zlepšil náladu. Halo, čuníci. Chro. Tamhle je můj baráček starý. Z prvního dílu. Hele, čuník. Jeden. Chci dva. Chtěl jsem jednoho, ale už chci dva. Jsem lakomej. Tak jo, dovedu si čuníky domů a už budu mít. Tak pojď čuníku, ty pojď taky ty druhý čuníku. No nic, dovedu si je domů a budu mít alespoň už... Čuníky, haha. Udělám jim tam, ne, ten už tam mám hned pod okýnkem pro ně připravenou ohrádku. Takže tam budou mít ty čuníky. A ještě kam bych si dal ovečky. Co je? Ty na mě kašleš? Halo. Vepříku. Vepř, jak ten pepř, pojď. Onem. Nebo ti dám mrkev, tak. Pojď, šup. Čuník, mně se zdá nějaký menší, tyjo, než dřív prostě. Hej, co děláš? Se zamiloval do hlíny tady? Za mnou pojď. Come on, čuník. Hej, what the fuck, on mě ignoruje.
pojď, pojď, pojď. Jeden čuník, druhý čuník, všichni půjdete za mnou. Tady. No. Pojď na mrkvičku, pojď na mrkvičku, i když nevím, proč na mrkev, já jsem v životě neslyšel, že by prase jedlo mrkev, no, tak dobrá. Budíš. Budíš světlo. Pojďte. Prasátka moje. Kudy já se tady prokopu pryč? Pojďte za mnou. Hele, ovečky tady na vás koukají, no vidíte, jak si to vyšlapujete takhle pěkně. Ježíš ne, mrkev. No. Haló, haló, haló. Za mnou. Za mnou. K noze. Haf. K noze, k noze. Jak se... What the fuck? No pojď. Co mu je? Haló, čuník. Hej, co ti je? No. Hurá. Hurá, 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 už jde. Cože, jak jde po boku, ne? Úplně, už taký namyšlený prasátko. Tak jo, tady vás takhle. Šup, dostanu dovnitř, pojďte. Pojď. Pojď na tu mrkev. Nebo ti narvu do rypáku. Dělej. Haló. Čuně. Zapadnej do ty díry tady. Pojď. No to jo, to jste uhodli. No, ty vypal. Vypal, nervy se tam. Omg, slepice prašivá. Jsi tam nacpené ještě. Úplně, to je fakt slepice, ty úplně. No, vypal, takhle uvolní tady prasátkům místo. Tak já si vás tady zavřu a mám prasátka, nazdar, máte pokoj, tady vám to takhle můžu odkopat. Já, dámy a pánové, doufám, že tento díl se vám líbil, protože tento díl byl unikátní, to byl půlhodinový díl o tom, jak se má správně v Minecraftu umírat. A pokud se vám líbil díl, jak se má správně v Minecraftu umírat, tak mi tu zanechte like, případně nějaký koment a já budu velice rád. Takže se s vámi loučím a uvidíme se u příštího dílu. Mějte se hezky a ahojte!